Nejdřív tady máme návrh emotů, tady tohle už jsem měl, doslova jsem takovýhle emotikony měl namalovaný a přijde mi, že prostě verze emotikonů, který už existují, akorát přebarvený, vůbec nejsou populární. Přijde mi, že buď to jako tvůj ksicht, anebo prostě něco úplně originálního, ale vyloženě prostě Munka S, akorát přebarvený, to lidi nepoužívají. Když lidi chcou napsat Munka S, tak prostě napíšou Munka S, nebudou psát her S jenom kvůli tomu, aby to mělo můj vzhled. Tohle už jsem si vyzkoušel a myslím si, že to populární nebude. Když nám Herdin řekne něco naučného, chat, noted. Spíš, když Herdin něco vysloví blbě. No jasně, Pavel. Matrix. Já se poseru. Pěkná myška jako Trinity, žalud ty vole jako Morpheus. Tohle je kdo pro boha? Snapy vole, Snapy. Ano, jasně, že to je Snapy, tak přece poznám kamaráda, se kterým se znám vole už přes 10 let do Rest in Pieces. To není Diablo 2 Resurrected, ale Diablo 2 Rest in Pieces. Já si myslím, že to má dobrý launch, jsem neviděl nikde nějaký negativní reakce. Jo, jo, definitivně. Jo, ještě POV, si politik. Aha, jo, to je správný POV, za to ti dám mimra do kusna tady. Not like this. Že by moje věci s internetem vytvořily not like this emote vlastní. Nejlepší emoty vznikají přirozeně. Tak když se furt mluví o té hře, tak sem něco dám. Metin 2. Metin 2 byla vždycky alternativa pro chudé lidi. Prostě všichni, co si mohli dovolit měsíční předplatný, tak hráli WoWko. Ti, co si nemohli dovolit měsíční předplatný, tak hráli WoWko prostě na nějakým neoficiálním serveru, protože to bylo docela náročný, všechno to postahovat, stáhnout přesně ten patch, co potřebuješ, změnit tam IP adresu. No a pak byli lidi, kteří hráli Metin, no. Vrihet si docela utavili z Checklouda. Mám takový pocit, že to dávali knihu na subreddit, on to tam vždycky dává obojetně. Tohle si Checkloud na Facebook nedá asi, ale. Rásí hore, rás zasa dole. First time. Červenec 2022, někde za Prahu. Oni neví, že jsem CZSK reakční krá. Amsterdam. Legální tým Force and Scoots, už ho opravuje iCloud. Šéfka legálního týmu, hlavní producent pro Overwatch jim odešel a nyní je Pavle, prosím tě, je ti jasný, že legal team není legální tým? Já chápu, že jsi to dělal ve 3 ráno, ale ty vole, to je jako fakt extrém tohle, jo, dobrý. Tak jako když se řekne legální, tak já to chápu jako, že je právní, no. Do prdele. Prostě to, že bude Pavel volit Piráty, tak podle mě je naprosto jasný. Ani to nemusím, ani to kámo nemusím jakoby vidět. Ty vole, jenom proto, že jsem si pozval Bartoše, tak to ještě neznamená, že budu volit Bartoš jako jediný prostě předseda strany. Jsem jí nabídl, že sem přijde. To, že bude Vojta volit SPD nebo kohokoliv, to je jakoby jasný prostě, jo, ale... Cože Vojta? Ať každý prostě jakoby je nějaký v tomhle, jo. Jo, takže protože na Vojtu reagoval politik z SPD, tak jo, Vojta bude volit jo, SPD ještě, a nevíš, to je přesně dobrý, ono. To je proč prostě jsem si jednou lajzdul nějakého politického hosta a už nechci, protože v moment, co si pozveš někoho z politiku nebo si nějak... jakýmkoliv způsobem interaguješ s někým, kdo je z politiky, tak instantně jsi s ním spojovaný. Herďa v nové práci. Kurval to je, podobný ty vole vtf. Naučíme vás milovat jazyky. Zajímavá kampaň volného bloku. Úplná klasika, ty vole. Zdemolujeme pultík v poslanecký sněmovně, zvandalizujeme metro do... Je mi to úplně jedno, hlavně, že jsem vidět. Klasika volnej blok, no. Klasický stream, pozdní start, intro trvající 20 minut a více. Hra se staví během streamu, pak si stěží, že se mu sekají videa. Sere se s debilními keci chatu a tím zbytečně prodlužuje první část streamu. New World stream, start před 18:00. Intro pod 15 minut, hru má nejen staženou předem, ale dokonce jí má zaplou. Spěchá, aby už mohl hrát. No, tak věděl jsem, co je ten hlavní content. Stačí si nasadme šungajtové čepice, jinak je tajnost vole v ohrožení, neli v píči žaludový nápadnice, křižovatky. Poznám, koho volíte od pohledu, volejte věžce. Pavel bude volit Piráty a Vojta SPD, žaludiše vedoucí, pleště vedoucí, prorok neomyl. Volný blok, volný song. Se nepohybujte, jak to nespadne.
děti bez tance, prosím. Nechci žít v zemi na povel. Klasika. V království křivých zrcadel. Chci se jen volně nadechnout. Zbavený všech bolt. Chci se jen volně nadechnout. Zbavený všech bolt. A za tři! Pojďte s náma! Ještě nejsme na kolenou. Nespívej, prosím. Ano, vem si už o kolenou. Naše síla kolem lítá, ahoj, volný Bůh tě vítá. Naše síla kolem lítá, ahoj, volný Bůh tě vítá. Vidíš, to je čem? Rýně smrdíš jako prase. Šílená streamerská pohádka. Ahoj, chtěl bych vám ukázat dílo od Koblíčeka. Je to taková streamerská parodie, vtipné video. Byli bychom moc rádi, kdybyste se podívali a třeba řekli svůj názor. Přejem moc děkujeme. To má taky 4. Karkulka v lese, celá jsem třesen. Bojí se vlkodlaka a košík nese. Potká tu partu sedmi trpaslíků. Šmudla je zasnouben, takže má velkou kliku. Bere si princeznu se zlatou hvězdou na čele, leze za ní po žebříku přímo až do postele. Karkulka blahopřeje, no a jde dál, tom potká ruce i zeknu, co pak by si přál. Šílená pohádka, oči se protočí, klasiky autory tak silně zaskočí, ať jsou stoupívaví. Ať mi to prominou, při téhle pohádce nemyslím na jinou. Bylo, nebylo. A jdeme na palouček, je tam lesních žínek rej. Dis jockeyi Bob a Bobek, lesní party rozjíždějí. A já přišla s víkem taky, je to jako telepes. Hejkal tančí se Sněhurkou, Jančí tančí celý les. Ježí baba na čančana, jsou to prima kanci. Omdlela, když Quasimodo vyzval babu k tanci. Všichni byli strašně ready, všechno mělo po intu. Rákosníček z rákosníku už prodal hafo jointu. Krásný klip, proč ne? Já vždycky mám rád takovýhle content. Chci zničit Pavla. Stát se druhým největším streamerem na CZSK scéně, ty vole. Nebude nikdo větší než já. Nikdo lepší než já, nikdo zábavnější než já. Mě za posledních 5 měsíců odešlo asi 80% diváků. Nezajímá tvůj content, Pavle. Teda, Pavle, do p***e. Pavle, Pavel taky nikoho nezajímá. Kurva, víte co, já jdu pryč. Fanar pro Herďů, to je hezký tkulty, pěkně, pokračuj. Věřím, že tvůj další fanartík tě bude vyobrazovat trochu méně jako neandertálce, ale paráda, povedlo se ti to. Dívejte se, Nugete, kontaktuj ho, dej mu suba samozřejmě, ale zkuš ho kontaktovat, jestli by nám neudělal ty alerty, protože ta helma vypadá fakt úžasně. Nový emote her SPD, to je tak dementní, až je to dobrý, člověče, to možná dokonce bych přidal.